mohl britský princ skončit jako jeden z nejvěrnějších Hitlerových stoupenců? Ve skutečnosti ještě nikdy nezazněla vyčerpávající výpověď o jeho životě až do této chvíle. Můj pradědeček byl obětí královského systému. Pokud by se někdo dokázal postavit královně Viktorii, mohl by jeho život vypadat úplně jinak. Hitlerův královský oblíbenec. V neděli ve 20 hodin na CS History.